jako Olmiga je hodně bojovné mužstvo, že je to tak poskládané a zakládají na tom hokej, jsou nepříjemní a my jsme zašli dobře, ale pak nás začali přehrávat, protože jsme přestali bruslit a vyhrávat osobní souboje a z toho pramenily jejich šance v té první třetině. A čekal jsem na to docela dlouho, no vlastně přesně dvě čtvrtiny teďka, takže minus ta pauza v Třebíči teda, ale samozřejmě, no, jak my toho moc neodehrajeme na 5-5, tak se snažíme dát vždycky do těch prvních střídání co nejvíc, ať z toho něco vytěžíme, protože člověk nikdy neví, kdy se tam dostane znovu. Tak to je jejich bojovnost, ono se hraje těžko, když vám do každé střely skočí, jo, dohrávají, je to těžké. No.